jako jestli se můj pohled na motorkáře nějakým způsobem změnil tím, že jsem se vlastně tomu tématu jako režijně, potažmo i scenaristicky jako věnoval, tak asi určitě, protože na začátku já jsem vlastně vůbec netušil, jaký lidi můžu očekávat, jaký lidi se skrývají vlastně pod tou helmou, jako když člověk zahlídne jako projekt nějak v rychlosti jakoby na dálnici. A ta moje zkušenost byla taková, že jsem vlastně téměř bez výhrady narazil na lidi, kteří byli jako extrémně otevření, byli hraví, byli dobrosrdeční a zejména měli jako něco rádi, měli rádi ty dvoustopí vozidla, měli rádi jakoby svým způsobem vášnivě, což nebo čehož podle mě bylo jakoby příčinou to, že si uchovávají jako v očích nějakou jakoby jiskru jako životní, že vlastně já jsem tam neviděl vyhaslýho člověka, já jsem tam viděl lidi, kteří jako mají něco opravdu jako hodně rádi a něčím žijou, a to mi bylo dost sympatický. Já myslím, že u motorkářů ten ústřední oheň jako kmenovej, taková ta esence, jako já možná se úplně pletu, ale myslím si, že by se dalo jednoduše nazvat jako pohyb, jako, že vlastně ty lidi podle mě jakoby milujou tu kinetiku, jako vlastně to ten moment, kdy se prostě jako rozjedou a kdy se jako z toho statického železa stane něco, co je prostě co je rozpohybovaný, co je odveze prostě z bodu A do bodu B a tam to celé jako podle mě funguje. Určitě se mohly pojmenovat jako aspekty nějaký jako je prostě nějaká fetišizace nebo jako láska prostě jako ke strojům, ke kůži, určitě jako prostě k chlastu, k ženským, tohle všechno tam určitě jako prostě v dobrém slova smyslu jako patří prostě, ale myslím, že ta úplná jakoby esence je jako ten pohyb, no. Možná se třeba úplně jako pletu, ale tam se mi zdálo, že ty lidi úplně jako ožívají prostě, že to je to gro, jako, že to je to, proč to jako milujou prostě. Mě na těch motorkářích možná nejvíc jakoby zaujalo, nebo jsem si uvědomil, že jsou to možná takovým jako v pravém slova smyslu existencialisti. V tom smyslu, že vlastně jako dennodenně jako čelej nějaký přítomnosti smrti, nebo možnosti náhlý smrti. A to jakoby z toho důvodu, že vlastně samozřejmě je to poměrně jakoby nebezpečná věc. Netočil jsem snad s nikým, kdo by neměl nebo nepřišel o nějakého kamaráda nebo někoho prostě blízkého jakoby prostě z té party. A přesto to jsou lidi, nebo jsem točil s lidma, kteří jsou podle mě velice zodpovědní jakoby v tom způsobu, jakým na té motorce prostě jakoby jezdí. A starají se k tomu velice jako disciplinovaně a s velkou mírou nějakého jakoby znalectví a umu. Tak jsou si vědomí toho, že nastat vlastně může jakoby cokoliv. A u toho natáčení jsem si uvědomil, že tu možnost tý náhlý jakoby smrti a tu svoji smrtelnost a konečnost si dennodenně jakoby silně uvědomujou a žijou s ní a vlastně si uvědomujou jakoby častějc než my. A v tomhle tom právě smyslu mi přišli, že jsou to vlastně takový jako existencialisti. Jakoby, no.